Nyní si ukážeme postup při měření rezistorů neboli odporů. Na prvním měřicím přístroji si všimneme jednak společné zdířky KOM, černý káblík, jednak hodnoty ohmy, která je na pravé zdířce. Navíc musíme mít přepnutý přepínač někde do hodnoty ohmů. A navíc ještě musíme tento měřící přístroj pustit pomocí spouštěcího tlačítka. Na displeji vidíme čárka 549, znamená to, že tento odpor bude mít 549 ohmů, protože měříme při rozsahu 2 kOhm. Pokud bychom tento rozsah snížili a dali tam 200 ohmů, všimněte si, že měřidlo napíše jedničku. Pokud bychom naopak přešli na druhou stranu a zkusili měřit při 20 kOhm, tak měřidlo měřit bude, ale údaj bude méně přesný. To znamená, my vidíme, že to má 0,55 kOhm na rozdíl od toho původního, kde mě měřil s větší přesností na 3 desetiná místa. Přístroj druhý, opět šňůry ve zdířce KOM a zdířce, která má označení omega, takže ohmy. Přepínač přepnutý na ohmy. V tomto případě měřící přístroj pustíme pomocí spouštěcího tlačítka. Musíme vyčkat nějakou dobu, než se displej ustálí. Vidíme, že v tomto případě nám píše 16,1 ohmu. To znamená, že je to odpor relativně malý, ale přístroj ho dokázal celkem velice dobře změřit. Nezapomeneme u těchto typů na to, že při přepínání na jiné rozsahy, například proudové, musíme šňůry vyndat. Je potřeba neustále toto připomínat. Další typ měřícího přístroje. Situace bude trošičku jiná, protože zde nebude tlačítko, kterým budeme přístroj spouštět. Spustíme přímo přepínačem a musíme nakrokovat až na rozsah ohmů. To znamená, přepínač přepneme, volty, ohmy. A vyčkáme, až se displej ustálí. V tomto případě vidíme, že tam máme 0,492 kOhm, jinými slovy 492 ohmy. Přístroj si ten rozsah nastavil sám, nemuseli jsme nic nikde přepínat, tak jak v případě toho prvního měřidla. Opět zdůrazňuji zdířku KOM a zdířku pro měření odporu. Další typ měřícího přístroje je velice podobný. To znamená, opět se musíme pomocí přepínače dostat až na značku omega. V tomto případě je ta značka jako třetí krok. Podíváme se na displej a musíme zase počkat, než přístroj se ustálí a napíše nám hodnotu. V tomto případě je to 97,8 ohmů. I tento přístroj provádí přepínání rozsahů sám, to znamená, pouze zvolíme veličinu, kterou budeme měřit, v tomto případě ohmy, a přístroj si tu veličinu potom změří sám. Půjdeme na poslední přístroj. Tento přístroj opět zapneme pomocí přepínače, takže nakrokujeme přímo na měřenou veličinu. A vidíme na displeji, že nám píše 2,175 kOhm, to znamená, tento odpor má 2,175 nebo 174 ohmy.
U tohoto přístroje je určitá zvláštnost, to znamená, pokud se nám nesejde měření, to znamená posun toho přepínače se zasunutými měřícími šňůrami, takže my přepneme někam jinam, kde vlastně měřící přístroj by neměřil, tak slyšíte, že přístroj vydává tón a upozorňuje, že něco máme špatně. To znamená, teprve až přepnu přepínač na některý z rozsahů, který můžu na těchto dvou zdířkách měřit, přístroj mě to umožní. V tomto případě se měřil ohmy, tak se musíme vrátit zpátky až na tyto ohmy.